Ahoj, já jsem Gert. A já jsem Henning. Moin. Moin. Zwei Erwachsene. Habt ihr Gäste gerade noch von mir dabei? A společně jsme Campermen. V našem podcastu si povídáme o životě v karavanu a o našem mobilním stylu života. Jednotlivé díly našeho podcastu obvykle nahráváme tam, kde zastavíme s naším karavanem. Proto používáme mobilní studio Zoom LiveTrack L8. LiveTrack L8 je dokonale uspůsobený potřebám podcasterů, kteří chtějí nahrávat na cestách. LiveTrack L8 se dá napájet buď ze 4 baterií, z powerbanky, nebo ze sítě pomocí napájecího adaptéru, který je součástí balení. L8 ukládá naše podcasty na SD kartu. Všechny audiokanály se nahrávají do samostatných stop, což nám usnadňuje práci v postprodukci. Pro naše účely můžeme připojit až 6 mikrofonů přes kombinované jacky a 2 dodatečné audiozdroje přes normální jacky. Díky 4 sluchátkovým výstupům mohou během nahrávání poslouchat i naši hosté. Pomocí dodaného kabelu můžete také do TRRS vstupu zapojit smartphone a nahrávat hosty na telefon. A když je vše připraveno, show začíná. Ihr hört Camperman. Der Podcast zum Einsteigen und Aussteigen. Mit Henning und Gert. Herzlich willkommen. Díky integrovanému třípásmovému equalizeru a high-pass filtru si můžete všechny zvukové stopy upravit podle svých představ. Práci nám usnadňuje také 6 individuálně přiřaditelných soundpadů. Umožňují nám přehrávat jingly a záznamy rozhovorů jednoduchým stisknutím tlačítka. Jsme rádi, když si do našeho podcastu můžeme pozvat zajímavé hosty. Funkce Mix Minus nám umožňuje přímo nahrávat telefonní hovory bez rušivého hluku v pozadí. Volající slyší naše hlasy, ale jeho vlastní hlas se k němu už nevrací. To znamená, že nedochází k žádné otravné zpětné vazbě. LiveTrack L8 značky Zoom je pro nás jako stvořený. Pokud chcete zjistit, jak zní, poslechněte si náš podcast Camperman. Nebo ho vyzkoušejte sami.